Takže já tě vítám u nového videa a dneska začínáme už dopoledne, protože se chystám na trénink s Aneškou, což je vlastně moje trenérka, kdykoliv jsem v Brandýse a dáme si společný silový trénink, na což se hrozně těším. Mám na sobě takovýhle novej setík, nevím jak to úplně ukázat, ale mám takovýhle bledě modrý setíček, který jsem koupila v New Yorku. Podle mě se vším všude stál něco kolem 600 korun. Poslední dobou tam mají fakt nádherný věci na cvičení. Z začátku jsem byla taková, že já moc barvy nenosím, ale tahle tam mě nějak úplně uchvátila a přijde mi, že jako poměr cena výkon je to úplně bomba. Dobře, ještě tady ukážu, ale má to samozřejmě i takový to hezký řasení, takže to dělá dobrý zadek. Takže já jsem se akorát nachystala, kdykoliv já jsem právě tady v Brandýse, tak chodím do fitka, který se jmenuje Valetudo. Každopádně, když jsem v Praze, tak chodím vždycky do Next Move. Už se upřímně hrozně těším, až budu chodit do té nové pobočky, protože ta je úplně úžasná. A jak už jsem i v minulém videu o tom povídala, tak aktuálně už jsou venku i fotky, které jsme fotili, takže jestli vám chodí třeba newsletter, nebo jestli chodíte do Churchillu cvičit, tak tam nejspíš už někde tady ty fotky visej. Je to upřímně docela zajímavý pocit, ale je to super. No, takže už to nebudu dál zdržovat, podle mě budu muset už letět, protože za 15 minut nám to začíná. Rychle se zabalím a vyrazíme do fitka. Takže já už jsem ve fitku, mám tady Anešku, to si mě dneska vezme tady pod křídlo pořádně. Co jsi na mě dneska připravila? No, takže dáme hip thrustičky dneska, dáme nějaké primární nožičky. Budou hip thrusty, bude leg press, respektive bude leg press, když bude volný leg press a bude abdukce a budou nějaký zádička. Naše klasika, takže na to se těším. Já prostě miluji cvičit nohy, zadek, břicho a to. Víme. Že vždycky na mě přijde s něčím jiným nebo na ruce a já vždycky nohy, zadek. Rozhodně. Ne, musí to být, budou zádičky nějaký dneska. Yes. No, tak se moc těším, tak jdem na to. Jdem na to. Máme za sebou, já jsem si to extrémně užila a jako vždycky, to je jako... To je taková naše klasika už. Dneska jsme nekecali, což u nás jako není jako zvykem. My to máme vždycky takový jako catch-up a prostě update ten celý život a všechno, takže a to k tomu asi patří jako. Když se vidíš prostě jednou za krátkou dobu, musí to být. Takže já ještě jednou moc děkuju a zase příště. Ráda jsem tě viděla a zase příště. A ty byla taková zmezivná nápadě. Takže už je sobota a je plus minus 11 hodin a já jsem akorát přijela do Holešovic, protože dneska mě tady čeká focení. To konkrétně značky Say No More, kterou má moje kamarádka Barča a jestli tu značku neznáte, tak se na ní určitě mrkněte, protože Barča dělá krásné věci na rozlučky se svobodou anebo i na svatby. Myslím si, že to je přesně taková ta věc, kterou spousta lidí schání a hledá, ale nikdy nevědí, kde ji sehnat, takže to je přesně to místo. A Barča nás vlastně poprosila, jestli jí nepomůžeme dneska s focením. A Barča tam se zvala úplně za mě úžasnou skupinku holek, takže se hrozně těším, že si to prostě uděláme hezký, bude to takový prostě girls day, uděláme nějakou práci a potom chceme všichni jít do kavárny a trošku si jako užít i ten společný čas. A k tomu nám ještě svítí sluníčko, takže já jsem úplně nadšená a myslím si, že dnešní den si uděláme prostě fakt hezký, takže pojďme na to. Tady už se pracuje. Už si to je mega hezký. Ještě v tom videu nebudou vidět a budou nějak jakoby rozostřený a tam vyběhne jakože zveřejnění nové kolekce v tolik a v tolik, ale prostě potřebuji, abyste byl úplně šílený. Já nevím, jak kdyby tam stál nějaký borec libovej. Nádej! Děkovala. Jo, tak Elordy, dobře, Elordy. Tady jsem udělala ten huk, jako je strašný. Já se jak skáčete. Miluju. Jste skvělý. Dobrý, máme to. Jo, no. Horko. My
my jsme se teďka s holkama přesunuli do osady a je úplně nejlepší počasí. Dokonce svítí sluníčko, dokonce nám je i vedro, což jsem ani nečekala, že dneska ještě řeknu. A už jsme si objednali maču a i jídlo, takže se hrozně těším, protože mám neskutečný hlad a musím říct, že ten dnešní den je normálně úplně jak vystřihnutý z Pinterestu. Je to super a jsou tady samý skvělí, příjemní lidi a za to já jsem nejvděčnější, takže si to úplně mega užíváme a ani to není práce, spíš jsem si dneska přišla jak na prostě super brunchi s holkama. Je to skvělý a jdeme si to ještě pořádně užít do kavatě ještě takhle krásně. Takže tady Stelinka nikdy neměla maču, bude taste test, tak to schválně zkus, to mě teda mega zajímá. Musíš se pořádně napít, aby se ti to smíchalo. Nejdřív si řekneš trošku hlína, ale potom... Nevím, jestli je to tím ovesným mlíkem, ale mi to fakt chutná, protože já jsem si jednou custla od kamarádky a to mi teda jakoby nejelo. To byl syrup, ale to je moc dobrý. Protože ona musíš rozlišovat, fakt je dobrá mača a špatná mača a prostě špatná je, ani mě nechutná. Moc děkuju vám. Děkujeme. Jo no. Našlehala tady Aby prostě. jste to pochopili, byli jsme pozváni. Ano, Barče nás tady všechny za odměnu pozvala na maču. My si můžeme všichni připít hezky. Takhle se připíjí v roce 2026. Tady mají prostě fakt výbornou maču. Influencers in the wild. A ty jenom, můžu se najíst, prosím. Mňam, já se na to mega těším. Máme tady další den a opět jsem v autě, vyrazila jsem do Prahy, protože mě dneska čeká moje první lekce bar nebo bare. Já vlastně nevím, jak se to úplně správně čte, takže mě klidně opravte. Počasí dneska úplně jako nic moc, je úplně šedivo, do toho ještě pršelo. Omylem vlastně nám přišla špatná adresa, takže jsem jela úplně někam jinam a pak nám psali, že je to jinde, takže jsem ještě teďka přijížděla tady do Holešovic. Pozvala mě teda značka Biotherm a myslím si, že ta akce bude hrozně hezká a příjemná a já miluju vždycky, když jsou ty akce spojené s něčím jako takhle sportovním nebo s nějakým tréninkem, takže na to se moc těším. Současně bar nebo bare v tomhletom věku ještě nikdy vlastně necvičila. Já když jsem byla malá, tak jsem chodila na balet, ale přiznám se, že tato baletní éra byla vždycky moje jako neoblíbená. Jo? Já jsem prostě ten balet nikdy neměla ráda, já jsem se nejvíc těšila, až začneme tancovat street dance. Tohle jsem vždycky jako strašně trpěla. Nevím, jestli to někdo moc ví, ale já jsem to fakt nenáviděla. Takže když vlastně přišel tady ten trend, že se teďka cvičí to bar, tak mě vlastně furt někdo psal, pojďme na lekci. Já jsem byla furt taková, nevím, jestli se mi úplně chce, protože je to ta věc, který jsem se snažila celý život zbavit. Takže mi to přijde něčím jako hrozně vtipný, ale skrze to, že je to dneska v rámci akce a říkala jsem si, ještě jsem to neskoušela, tak tomu dám dneska šanci a řeknu vám, jestli je to tak špatný jako moje vzpomínky, anebo jestli to bylo úplně super. Takže já už tam budu muset vyrazit, protože jsem měla teďka trošku zpoždění s tím, jak jsem musela přejíždět, ale hrozně se těším, měl by tam být dokonce i brunch od Typiky, kterou miluju moc. Vůbec nevím vlastně, kdo tam dneska bude, koho potkáme, nepotkáme. Moc krát děkuju za pozvání. Jdem na to. Takže celá tahle krásná Biotherm akce se odehrávala v prostorech Bare Academy Lenky Krejčový a já musím říct, že nikdy předtím jsem tam nebyla a je to tam krásný. Dostali jsme i vlastní trička a potom už se rozjela lekce. Začínalo to ne tak úplně baletně, což mě hodně bavilo, potom se to samozřejmě furt stěžovalo a chvílema jsem teda fakt chcípala, ale bavilo mě to, takže to je rozhodně plus. Ale jak říkám, není to úplně sranda. Ke konci jsme se už jenom tak jako lehce protáhli a ještě potom jsme měli nádherný relaxační rituál o tom, jak si masírovat pleť, jak používat jejich produkty, nebo jak třeba rozproudit lymfu. Takže já moc děkuju za pozvání, tahle akce byla skvělá a hrozně jsem si to užila. Akce. Takže už je o něco později, respektive už je 6 večer, nebo odpoledne, to je asi jednak. Ale furt normálně svítí sluníčko venku, to je úplně nezvyk. My jsme právě zvyky chtěli jít do kavárny a najednou všichni, no my už máme zavřeno a říkám, co všichni dělají. A pak nám najednou došlo, tyjo. Ono sice vypadá, že je třeba 3 odpoledne, ale je 6, takže všude zavřeno. Takže jsme nakonec tady zalezli rychle ještě do Olís. Dáváme si tady pistáciovou tiramisu, která je výborná. Chutná ti taky? Najlepšie. Chutí mi to, aký ten krém je úplně tak jako jemnučký. Strašně jemný, nie sú tam žiadne hrudky a tá pistácia je iba taká jemná, úplně to je... Pozrite, vidíte to. A je to úplně jemné.
Nejlepší. Každopádně, proč jsme tady? Nás ještě dneska čeká, dneska je to takový den eventů pro mě teda, ale nás vlastně Kens pozvali na ještě jeden event dneska a to je konkrétně Papi Yoga, na který já jsem teda ještě nikdy nebyla, ale vždycky jsem strašně chtěla a naštěstí nás takhle pozvali s Vicky dohromady, takže si tenhle ten zážitek můžeme užít spolu, z čeho mám ještě úplně největší radost a my vlastně vůbec nevíme, co tam bude za štěňata. My vůbec nevíme. Koho bys tam chtěla ty? Já bych chcela zlatý retrievere. Já bych hrozně chtěla nějaký třeba malý jezevčíky. Prostě úplně nějaký prostě pupíky malý. Takže vůbec nevíme, ale hrozně se těšíme. Vidíme se na štěňatech. Těšíš se? Moc, já taky. No stop. Ty Peti. Ty jsi ho tady úplně zkrotila. Ježiši, no stop. Ahoj, sluníčko. A já beru ho. Je to pěkný kůsec. No to teda jo. Přiznám si, že já jsem se na tu jogu prostě vůbec nemohla soustředit, protože když tam přede mě dali to obrovský krásný štěně, tak já jsem vůbec nemohla prostě cvičit. Za což se paní lektorce strašně moc omlouvám, ale já jsem to nedokázala, já jsem prostě nemohla tu mysl jako udržet v tom pohybu. S Vicky jsme si to extrémně moc užili, takže já ještě jednou děkuju za pozvání. Pojmenovali jsme nejdřív tohle štěně Bimbo a když jsem zjistil, že to holka, tak je to Bimbo. Bimbo. Že je to naše malá Bimba. Že mu bimbají takhle tlačtera, protože jí bimbají takhle tlapičky. Bobiška. Ona je to je spinka. Fakt? Vůbec ji neobtěžuješ. A na mě taky. Takže jsme si dneska řekli, že si uděláme takovej den se ségrama a nejdřív vyrazíme na snídani. A dneska jsme právě vyrazili do Typiky a jdeme prostě spolu na brunch, což je vlastně docela výjimečný, že takhle sejdeme všechny tři a jenom my tři. Takže se na to hrozně těším. Je tady samozřejmě celá posádka, Nikol a Malý. Čau fanoušci, dejte like. To nevadí, zatím nám toho moc nepoví, ale máme tady samozřejmě i malého Pínata, máme tady Elišku, ta už si tady užívá svoji maču, ale vypadá to mega hezky. A ty jsi si dala tu raspberry, viď? Raspberry Ice Matcha. Pak vám ještě ukážu, co jsme si objednali, ale zatím k pití já jsem si teda taky dala maču klasickou. Takže ta vím, že je tady dobrá, ta mě prostě nesklame. Takže už nám přijelo jídlo. Ty jsi dala, koukám, šakšuko, to vypadá krásně. Bez koriandru. Ty jsi dala lívance. Wow, ale ty vypadají teda úplně výborně. Jsou i výborný, už jsem tady jednou měla. Aha. A já jsem si dala opět tady ty turecký vejce a musím z toho vyházet ten koper, protože ten nenávidím, ale jinak je to výborný. Dobrou chuť. Tak nic. Takže my jsme po snídani, to byla samozřejmě jako vždycky neskutečná, prostě typika i záruka kvality a dobrý snídaně vždycky. No a teď jsme si sedli do auta a míříme směr kam? Do IKEA, takže už jsme s Niky říkali, že to je taková tradice, že prostě každý roční období musíme udělat aspoň jeden výlet do IKEA. Takže dneska je opět ten den a ještě jsme přibrali teda další ségru navíc, takže dneska jsme všechny tři spolu. A samozřejmě Peanut, ten musí být při každý návštěvě IKEA, takže jsme teďka úplně kompletní a pojedeme se tam mrknout na nějaký asi jako jarnější novinky a uvidíme, jestli mě něco zaujme. Každopádně tady Nikita má už jako plný seznam, takže někdo si to naklikal už v aplikaci, takže aspoň víme, pro co jdeme a jdeme si to hlavně užít. Takže vidíme se v IKEA. Malý upgrade. Miminko už může sedět dokonce i v košíku. Ty už normálně rok se s rokem sešel a ty už nemusíš být v sedačce, ale můžeš takhle sedět. To není ještě rok, ty Skoro. 3/4 rok. 3/4 rok. Budeš drandit? Budeš drandit? Jo. Oli. A už jedeme. Řekni něco.
On ne. Jsme konečně tady. Já vlastně nevím, co všechno potřebujeme, ale jdu jenom za Niky a prostě budu se nechávat inspirovat. Dneska to bude hodně praktický. Jo? Uvidíme. Já si taky myslím, že ta praktičnost u nás tady v IKEA většinou trošičku jako úplně neuspěje. Na pizzu. Nabírka na To je pizzu. nové, to je všechno nové. Tohle je ruční sekáček. Tam dáš třeba cibuli? nebo Tam dáš třeba cibuli, přesně tak, a a takhle uděláš. s tím zatočíš? Jo, je to takový teleshopping styl. Už točíš a je. Tak jsem to rozsekala ve měšce. Tak jdeme dál. Je, a ty jsou taky To roztomilý. jsou podle mě ty strouhadýlka. Jo. To je nejlepší, to bych hrozně chtěla. Strouhání rovnou do krabičky. Když máte třeba malé děti, tak je tím skvěle zabavíte a máte 2 mouchy jednou ranou. Vytáhni svůj seznam. Aby jsme se nemuseli jet znova náhodou. 1, 2, 3. Jak se ti tady líbí? Je. No, sundal kočičku. Eli, a co ty potřebuješ do bytu? Já masový koule, pak je tam ta vomáčka k tomu, brusinky, možná nějaký hot dog. Co myslíš, Oli? Děkuji za rozhovor. Ale to mi přijde přesně taková ta milečko stala mega praktická. Tam si můžete odkládat vařečku, když vaříte, na stranu a ne zašpinit tím linku. It's very genius a má to hezkou barvu, není to křiklavá A barva. ty kroužkuju. Házím do košíku. Mám to v seznamu, berem. Zabavuješ Mimi? Ahoj. Jak si jede? Ty si takhle užíváš tady ježděníčko. Ty si láska. Ježiši, jakože tak tyhle hrnky, to je baby pink, takový hrnek, ale já jsem zjistila, já mám hrozně ráda takhle velký hrnky prostě. Mně se právě hrozně líbí, jak se tam vejde toho hodně, ale podívej se na ten baby pink, který ještě sada takhle 2 hrnečků. Oni jsou taky jako alá kytička mi přijde. Tak ty jsou teda taky krásný. Pistáciovej, ale ten je teda taky moc hezký. A to je jako miska, taky multifunkční. Ano, můžeš si do toho dát myslíky, Jo. nebo čejsi. A samozřejmě tohle už mají dlouho, ale mají i tady ty cupíkatý. Ty jsou taky hrozně hezký. Hrnečky mají teda krásný. Ještě mají tady tu kolekci, což je taková jako modrá. Poslední dobou mě docela začala tato modrá bavit. To bude asi tím jarem, ale tohle mi taky přijde prostě hezký. Jdeme dál. Ty jsou krásný. To je fakt nádhera. Mlýnek na koření se solí a druhý s pepřem, nebo druhý pepře. Takže tohle se tady nemůže nechat. To teprve koukám, asi chystá jarní výstavka. Jo, tady fakt mají prostě duhový povlečení. To jsem v IKEA ještě neviděla. To je jediná nevýhoda, no, že v IKEA musíte mít prostě ty přesný rozměry. A mně se teda moc líbí i tady to srdíčkový, anebo tohle růžový, to je taky moc hezký. Jsou někdy období, kdy se mi tady nelíbí fakt žádný a teď mají tady docela hezký. Takže musíte mít tenhle rozměr, který já si myslím, že teď nemám. Že by tentokrát koberec nebyl vyprodaný, co? Ale mně se možná líbil na ty Vánoce, že byl takový jako vánoční. Takový vánoční. Teď mi přijde moc tmavý. Ale oni mají i v jiných barvách možná. Ve světlejší zelený. Světle zelená. To mi teda přijde spíš taková jako modrošedá, ale... Ale mně se, nevím, jestli se mi líbí, no. Mně přijde ti trošku creepy tady ten ježeček. To jo, kouká se trošku i pedoježek. Přesně. To jsou takový prťavý, no. Jakoby za 200 pada asi, si můžu asi vyrobit. Ty si myslíš, že budou takhle velký a oni jsou Tak mini komoda. Tady to je fakt jako mini. tak jako na prstínky skoro. To je docela jako k ničemu, ale vypadá to Ale pěkně. ke všemu. Nevím. Asi už na to taky někdo šahal. To je přesná reprezentace, přesně jak vypadáme v pátek a v pondělí. Teďka mega přemýšlím, protože tady mají naše oblíbený fado a mají růžový, takový skvrnkatý a pak mají tu klasický, kam si můžete dát buď to barevnou lampičku, anebo standardní. A já právě přemýšlím, jestli si nevezmu to barevný, protože mi se ten element vždycky jako toho ambientního světla v pokoji hrozně líbí. Co si o tom myslí můj partner in crime? Rozhodně koupit, já mám doma taky. Koupila jsem si ho kvůli tobě. Jedno nemá to měnící světlo, tu barevnou žárovku a bez toho je to na prd. Musí to být to měnící si žárovku. Máš rád fado naše? Milé fado. Nakonec jsme přesvědčili Elišku, aby si vzala fado lampičku. Takže Elda taky bere barevný světýlko. Fado lampička do každé rodiny. Pro Máju bych koupila spíš to surikatu. To je to Timon. Timon a Pumba. Hakuna Matata, jak ty slovíčka zněj.
Kdo si pamatuje Lvího krále, tak což doufám, že všichni, kdo tohle sledují, pokud je to moje generace. Náhodou neznáš takový ten TikTok, jak si ta ženská hraje na tu americkou prodavačku a vždycky bless you. Víš co? Je to prosím. Teď jsi mě úplně rozhodila. Tak, sorry Kata jednou. Storno. Ale mohla bys tu práci dělat, docela ti to jde. Já jsem to dělala. Kartu prosím, jo. Buď jako česká prodavačka. No já už jsem potrávená, už můžeš, už jsem česká. Můžete mi to prosím vás dávat rovnou Paní, dělej jako za váma je fronta. to je určitě to, co parkuje tam na dětském bez dětí. Nastavíte 748. Vypnete mi tam prosím vaši kartu. Já jsem na včerejším Starbucks eventu dostala i takovýhle Starbucks normálně sladkosti. Tohle jsou nějaký mořský pany gumíci, takže my je teďka tady vyzkoušíme, protože mě to hrozně zajímalo. Já jsem asi nikdy neviděla sladkosti od Starbucksu, takže jdeme to zkusit. Jako hezky voní. Jsou dobrý. Jsou veganský. Tak to jsou strašně dobrý. A Olíček zatím jenom testuje obal, protože samozřejmě takovýhle bonbonky nemůžeš, viď? Takový malý nákup tady. Takže samozřejmě pizza tam musí být. Potom skořicový šneky, naprosto chápu. Smažená cibulka, love it. Vegan nuggetky. Potom sušenky. Tohle jsou na hot dogy. Tohle jsou podle Niky nejlepší hot dogy veganský, že jo? Jo, jsou fajn. Tak jsou fajn. To jsou ty koule bez masa, ale ne s tou zeleninou. Oni tady mají 2 druhy. Ježiš, nice. No tak to jsi pokoupila? Jo. Dobrý. IKEA jsme úspěšně zvládli. Teď už jenom tohleto všechno, co jsme nakoupili, musíme naskládat do auta a pojedeme domů. Doufám, že všichni koupili, co jste potřebovali. Jo. Víc. No tak já jsem strašně ráda, že jsme se mohli takhle sejít a že jsme si mohli užít prostě hezký den a IKEA a dobrý jídlo. Tak jo, ale je hrozná zima, takže to jdeme hodit do auta a jedem. Takže omlouvám se za to, jak teďka vypadám, ale akorát stříhám ten vlog a samozřejmě jsem si všimla, že jsem opět nenatočila outro, což už bývá normálně takový můj špatný zvyk, takže to potřebuju změnit, ale chtěla jsem aspoň touhle cestou vám strašně moc poděkovat, jestli jste sledovali video až sem a budu strašně moc ráda za jakoukoliv podporu, like, odběr, komentář, nebo když třeba využijete můj slevový kód Linda S na Vilgainu a budu se na vás strašně moc těšit u dalšího videa, tak se mějte krásně, bye!